s vám poradím, jak v programu Shotcut udělat zpomalení videa takzvaný slow motion. Takže spustíte si program Shotcut, název projektu si dám Shotcut slow motion a teď kliknu začít. Tak teď stačí otevřít soubor, který mám tady ten. Jo, takhle vypadá to video. Kdy vlastně tady můj synek skáče ze Skokanského mostku na koupališti. Jo, pak jednou takhle skáče. No pro info, je to z 5 metrů. Tak. To video si takhle přetáhneme tady dolů do té časové osy. Tady, kde máme seznam záběrů, filtry, máme tady ještě vlastnosti a tady je vidět rychlost. Jo, a teď vlastně vidím, že mám rychlost jedenkrát, to je ten originál, doba trvání 7 vteřin. Jo, takže já to dám třeba na půlku. Dám použít. Tady vidím, že už to bude 14 vteřin. Jo. Teď když to video pustím. Tak je to jednou tak pomalejší. Jo, samozřejmě můžete si to dát tady i míň. Třeba 0,25, budete to mít 4x pomalejší to video. Je docela problém s tím, když se to pustí, že tam nesedí zvuk. Jo, pustím to. Prostě ten zvuk toho dopadu na tu vodu nesedí. Tak k tomu by mělo pomoct tady to vyrovnání výšky tónu. Zase nám použít, jo. Zapnu repro a pustím to. Tak, jak vidíte, ten zvuk sedí. Ten má nějaký ještě seřízení dopředu, dozadu. Ten zvuk, jo, kdyby se vám to předcházelo nebo naopak zpomalovalo. Tady to můžete taky ručně nastavit. Tak nakonec, když to video máte hotový, je na něj mrkneme jednou. Tak tady kliknu na vyvedení. Kliknu na pokročilé. A já už jsem to ukazoval v tom minulém videu, kde jsem dělal celý tutoriál na ten Shotcut. Když mám video z GoPro, tak ho nastavuju tady, když tady mám přednastavení 1920 na 1080 to Full HD, tak si ho nastavím tady ve 4K. Ten obraz potom opravdu vypadá líp. Jo, dám tady vyvést soubor. No tady Shotcut slow motion. Juk. Tak tady se mi na chvilku to udělá. Tak, 3, 2, 1, teď. A je to hotový. Tak doufám, že vám tento návod pomohl a další najdete v playlistu Shotcut tady na YouTube kanále. YouTube. Takže příště ahoj.